Ten byl pelno. A to... Ne. A pojď na mě. Jano, kurekaj s bratom. Jano, vymoď sa v kúde. To je gratis, akože to máš osladbu. Hoši, tak tohle bude na netu. Tady to nevyšlo. Hej, bacha, to je zlomí. Je těžký jak sviňa. Hej, bacha! Hoši, neblbněte. Neblbní asi. To je dobré, čo? Na si pusce, vole. Tak jo. Hotovo! Hoši, vole. Nechte to tak. Nechte to nechte, hoši. Postavíte ráno. To už nepostaví ráno. Jo, to je jenom poskládané na sobě. Ne, to poskládané na sobě. Jo? Jo. Ty slož to, vole, veď, no. Pojď se a táhni, John. No tak jo. Oni to udělají tak, aby to prostě... Jano? Na Jano? O, to super. Jan má radost, co? No to jo, to jo. Hotovo. Musíme tam dál. No ty máš lehká průser asi, vole. Aby padni.